Tak soustředění se pomalu chýlí ke konci, zbývá poslední utkání s Parmou. Jak byste zhodnotil dosavadní průběh soustředění, to znamená, jak jste potrénovali? Tak myslím si, že soustředění určitě splnilo ten účel, nebo plní, protože ještě stále jsou před námi odpolední trénink a zítřejší dopolední a následný zápas, potom odjezd a věříme, že se taky ve zdraví dočkáme Prahy, návratu. Takže podmínky jsme tady měli v celku solidní, myslím tím především hřiště, protože to v danou chvíli bylo to nejdůležitější, co jsme potřebovali. Byly tady místy dost velký hici, horka, takže si kluci kolikrát určitě šáhli na samý dno, ale pracovali intenzivně, pracovali dobře a určitě ten záměr, který toto soustředění mělo splnit, tak to se podařilo nebo daří naplnit. Z čeho se většinou skládala náplň tréninků? Tak je to už o ladění jakési taktiky herních věcí směrem k samotným mistrovským utkáním. To, co bychom chtěli předvádět celou sezónu, tak na tom pracujeme. Kluci to chápou a jsou vstřícní těm pokynům, které jim trenér dává a věřím, že se to pak všechno prokáže i v samotné soutěži a že dokážeme Slávy posunout do těch horních pater, kam patří. Jsou nějaké potíže ohledně Marotky nebo jsou všichni kluci zdraví a připravení na ligu? Tak určitě nás trošku trápí zdravotní stav stopérů, především Martina Dobrotky a vlastně Roba Cicmana, který vůbec s námi nemohl odcestovat, poněvadž si z posledního ligového utkání s Bohemkou odnesl nepříjemné zranění kotníků a v podstatě tu zátěž se snažíme rozložit na další kluky, kteří by eventuálně mohli alternovat na těch postech, tak aby Martin Latka a David Hubáček nebyli přetížený a nedej bože se jim nepřihodilo nějaké další zranění. Takže Martin Dobrotka a Robo Cicman je asi naše největší trápení. Jak byste zhodnotil soustředění po té kondiční stránce? Mají kluci během toho týdne natrénováno, nebo co byla vůbec náplň těch tréninků, které eventuálně jste měl na starosti? Tak tohle soustředění už bylo vedené spíš jako herní, takže samozřejmě nějaká ta složka kondice tady byla, ale spíš tou herní formou, než aby jsme šli někam běhat, nebo to ne, ale všechno se odehrálo v podstatě na hřišti a jde už spíš o to vylezení té formy, jejich kluci toho mají určitě potom soustředění dost, jsou unavený a teď byl ještě ten týden v Praze na to, aby prostě si odpočinuli, aby se to dalo do formy a na ten první zápas jsme byli připraveni. Je třeba výhoda pro organismus to horské prostředí, horský vzduch? No tak tady se to nedá brát jako horský prostředí moc, protože jsme nízko a tahle příprava spíš horská se dělá vejš, jako je přes kolem 2000. Takže v tomhle jako si myslím, že výhoda není, ale ujeli jsme špatnému počasí, jaký máme zprávy z Prahy, takže minimálně tohle se nám vyvedlo a jsme za to rádi určitě. Když jste měli někdy na programu trénink takzvaně posilovna, co bylo jeho součástí, tam byly nějaké válce, medicimbaly, švihadla? Tak to posilování využívám vlastně celou přípravu, jde spíš o takovou přípravu organismu na ten trénink, není to vyloženě nějaký silový trénink, že bychom hodinu strávili v posilovně, ale je to formou kruhového tréninku, takové rozcvičení a základní vlastně zpevnění toho těla. Tak Martine, jak jste zatím spokojený se soustředěním celkově a potažmo po trenérské, respektive brankářské roli? Tak já jsem se soustředěním maximálně spokojený, počasí nám přeje, přijeli jsme vlastně do krásného počasí, v Praze prší, je zima. Výsledky zatím výborný, i hráči jsou zdraví, což je důležitý a to, co se bude dít v lize, tak to je samozřejmě zase jiná otázka. No a golmani pro mě důležitý, že jsou oba dva zdraví, protože jsme měli velký problém v lednu, kde se nám Kamil zranil, byl dost dlouhodobě zraněný, takže ani nemohl trénovat. To stejný i Berky měl problémy ze zády, takže teďka absolvovali celou přípravu, byla náročná pod vedením trenéra Rady a jsem rád, že to vydrželi ze zdraví. Proti Vareze chytal Martin Berkovec, uvidíme proti Parmě v brance Kamila Čontofalského? Ano, proti Parmě bude Kamil Čontofalský, ta sestava vlastně by měla být taková, která by měla už skulminovat vlastně zápasu s Jihlavou, potažmo k dalším zápasům, takže
zápas s Parmou chytá Kamil Čontoflaský. Bude tedy i podzimní jedničkou Slávy? Ano, bude. Kamil začne sezonu v bráně. Uvidíme, doufáme, že zdraví dovolí a hlavně forma k tomu, aby v té pozici jedničky zůstal. Nemám problém ani s Berkim, který prokázal výborné kvality před půl rokem a věřím tomu, že pokud by vlezl do brány, tak už tam nikoho nepustí.